Čau, vítám tě u dalšího videa. V tomhle videu si vysvětlíme celý princip Hodlbota, jak to funguje zjednodušeně na hezkým příkladu, plus vám ukážu, jak Hodlbota vyzkoušet, jaké kroky je pro to potřeba udělat. Jedna důležitá informace, dokoukej tohle video až do konce, protože fakt až do konce jsou stále důležité informace pro pochopení, nastavení a vlastně veškeré informace kolem toho Hodlbota. Tak jo, užij si to. Začnu tím, jak Hodlbota vyzkoušet, jsou takové dvě cesty. Jedna, že pojedete podle ton z toho návodu, kde bude všechno vysvětleno, co budete potřebovat a nastavíte si to prakticky sami, my vám to jenom potvrdíme a spustíme. Druhý způsob je, že nám napíšete nám tady v kontaktech a my se s váma spojíme osobně, můžeme dál prokonzultovat vaše dotazy a nastavíme třeba příkladný setup nebo co by se vám doporučili z našich zkušeností. Je to čisté na vás, pokud máte čas, rádi se s váma spojíme, určitě někdo z našeho týmu vám to rád vysvětlí. Tak jo, pojďme se podívat teda na tu cestu, když si to někdo bude chtít vyzkoušet celé sám. Tak první věc, co je, musí přijít na úvod a vytvořit si u nás účet, tady tlačítkem vytvořit si účet. Jméno, příjmení, standardně, já to teď stopnu a vyplním si to. Platformu jsem si, okýnka jsem si vyplnil, teď bych hlavně registrovat. Já už to dělat nebudu, protože už účet mám, takže se vrátím zpátky na stránku Hodlbota a půjdu se přihlásit. Vy až si vytvoříte účet, tak se přihlásíte. Přihlejte se do platformy, poté se vám tady zobrazí moje aplikace, profil, moje statistiky, API klíče. Ve vašem profilu si doplníte vlastně fakturační údaje a informace, telefonní číslo není povinné. Moje statistiky, zde uvidíte vaše statistiky, vašeho portfolia a API klíče, zde vyplníte API klíče. Tady zatím je napsáno, že to ještě není aktivní, ale až to vy budete používat, to aktivní bude, dáte uložit. To jsou API klíče, na které se připojí náš Hodlbot a na které bude odesílat obchody na váš nastavený setup. Setup neboli nastavení portfolia si nastavíte v kalkulačce, ale prvně než se vrhneme na nastavování kalkulačky, to je veškerá alfa omega, si vysvětlíme princip Hodlbota. Tak, připravil jsem si tady takovýhle obrázek, nebo ne obrázek, graf, je to graf Bitcoinu, je to prakticky od doby, kdy Bitcoin spadl na 24 000, až tady po dobu, kdy se dostal zpět na 24 000. Na začátku prakticky ten Hodlbot má dvě mísy, má fiat a bitcoin, který mezi sebou přelejvá určitým systémem, který je vlastně nastavený podle matematiky. A ten princip zjednodušeně vám ukážu tady na tom příkladu, abyste pochopili, kde se bere ten zisk, aby nedošlo k nějaký diskomunikaci, že ten zisk se bere z nějakých, nevím odkud. Tak. Takže, na začátku máme cenu 24 000 a máme 1 bitcoin a 10 000 dolarů v portfoliu. Pokud cena klesne o 4 tisíce, tak budeme nakupovat, naše obchody budou probíhat po 2 tisících. To znamená, že za 2 tisíce jsme nakoupili, když Bitcoin spadl z 24 na 20 tisíc o 4 tisíce, koupili jsme 0,1 Bitcoinu, protože za 2 tisíce dolarů jsme při ceně 20 tisíc dostali 0,1 Bitcoinu. Když se cena vrátila, tak jsme zase vrátili to portfolio na úrovni 24 tisíc dostavu, kde bylo předtím, do stejného počtu fiatu. Prodali jsme teda za 2000 dolarů, jsme prodali Bitcoin, ale při částce 24 000. A ten rozdíl mezi tím, co jsme nakoupili, jsme koupili 0,1 a prodali jsme 0,08, je ten zisk. Tím pádem jsme měli 1,01 Bitcoinu. Nějaký drobný malý zisk. No a ten systém se vlastně opakoval, pak to pokleslo, znovu nákup, pak zase nákup. Pokleslo to o další 4 000, takže další nákup. Pak to vzrostlo se o 4 000, takže další prodej, pak další prodej. Prakticky na konci, nebo po nějaký době, oscilace jsme furt na stejné ceně, ale s rozdílem toho, že máme na stejné ceně máme 10 000 dolarů, ale 1,05 bitcoinu. To 1,05, těch 0,5 je ten zisk. Tímhle principem trošku složitějiš funguje Hodlbot. Ve finále důležité je nastavit úroveň, kam až to může klesat a kam až se to může odprodávat. To vše si nastavíme v kalkulačce, vysvětlím podrobněji v kalkulačce. Takže doufám, že princip chápete, pokud ne, tak mi zkuste napsat. A ještě výhoda toho Hodlbota je, že mi to tady to ukazujeme na 4000 rozmezí. Ve finále ten Hodlbot je schopný tohle vlastně aplikovat na pouze na této svíčce, kdy se našla dolů, pak zase nahoru těch obchodů udělá víc. Ty zisky nejsou tak velký, ale těch obchodů dělá víc, takže využívá jakékoliv volatility, tenhle pohyb nahoru, dolů,
a ve finále na minutovým, desetiminutovým grafu záleží od nastavení, ale jde o to, aby se Bitcoin hejbal nahoru a dolů. To je základ, takže potřeba volatilita. Dobře, jdem se podívat na kalkulačku, kde si nastavíme nějaké ukázkové portfolio. Tak, přesunuli jsme se na kalkulačku. Teď tady nastavím nějaké hodnoty. Dám aktuální cenu 28 000 dolarů. Dám si kapitál například 10 000 dolarů. Dám si do fiat třeba 2000. Všechno vysvětlím, proč jak nastavuju. Tam tady třeba stovku. A tady třeba nechám 2%. Já jsem tam tisícovku, já jsem stovku. Tak. Aktuálně jsem nastavil nějaké random portfolio. Znamená to, že v tom portfoliu mám 0,28 bitcoinu. Například tohle portfolio by nemuselo být špatný pro někoho, kdo má jeden bitcoin. S tím, že bych ještě upravil skok, který by jsem dal na 1,5 nebo 1%. Například 1%. Tak, vysvětlím. Mám jeden bitcoin, jako majitel jednoho bitcoinu. Vím, že nějaký bitcoin chci prodat, řekněme, do tady ukazovaných 137 000 dolarů. A řekněme, že to bude množství těch 20,28. Tyhle ty hodnoty si čistě můžeš nastavit podle sebe. Tady si s tím prostě pohraješ, upraví si to přesně podle tvýho zadání. Ale tohle je ukázkový příklad. Takže 0,28 bitcoinu prodám do 137 000. To znamená, že já bych ho exitoval, pokud by ta cena šla přímo rovně nahoru. Ale to se jakoby neděje, že jo? Ta cena roste, padne, roste, padne, roste, padne. A postupně třeba v horizontu pár let se tam ta cena nějakým způsobem doskáče. Vyleze, poklesne a na každém tom růstu a poklesu vznikají ty párové obchody. No a z každý párový obchod vznikne vlastně po 1%, nebo ne po každý, ale po 1% se budou dělat nákupy a prodeje. A pokud nastane nákup prodej, tak nám se stane to, že ten párový, tomu říkáme dvoj obchod, je to pár nákup prodej, tak vygeneruje tohle množství bitcoinu. Je to nějakých 0,00034. Je to hrozně málo? Ano, je to málo, ale ty na 1% dokážeš realizovat velké množství obchodů. Čím je volatilnější trh, tím více těch obchodů realizuješ. Například z nějakého dlouhodobého hlediska je možný klidně kolem 202 obchodů dělat po 1%. Tuhle hodnotu samozřejmě ovlivňuje, po jakém procentu to děláš. Budeš dělat po 1,5%, tak ta hodnota vzroste. Samozřejmě tu hodnotu také dále ovlivňuje výše price unit, to je vlastně velikost jednoho obchodu, jak jsme předtím ukazovali, že jsme nakupovali a prodávali po 2000, tak tady je to po 150 dolarech, je to čistě od tvého nastavení. Zase tahle hodnota s tahle hodnotou ovlivňují ten jednotkový zisk, zároveň se tím mění vlastně min buy, max sell. Max sell jsem teda vysvětlil, že úroveň, kam až ten hodlbot vlastně by to odprodával ten bitcoin, kdyby ta cena šla přímo rovně nahoru. Min buy je úroveň, kam ti vystačí fiat, když by ta cena padala přímo dolů a nedělali se ty dvoj obchody. Vlastně ten bitcoin se ti bude přimnožovat každý vlastně každým tím dvoj obchodem. A už to na tobě, jestli ten zisk z těch dvoj obchodů budeš každý měsíc prodávat a vytvoří si něco jako dividendu z toho hodlbota, anebo prostě budeš dál akumulovat víc a víc bitcoinů. Další věc. Ty si nastavíš tyhle hodnoty v tom range, ty si úplně v klidu, nic moc neřešíš, toho hodlbota necháš pracovat, protože každý růst, pokles, ten hodlbot vyřeší za tebe, na tom růstu a poklesu vždy něco málo vydělá, ty na tom nikdy nebudeš tratnej. Největší riziko, ještě aby jsem teda vysvětlil, že to riziko má, samozřejmě největší riziko je to, že ty budeš akumulovat bitcoin nebo jinou kryptoměnu, ale u bitcoinu ten strach nemám, u jiných kryptoměny třeba by se mohl mít ten strach. Budeš akumulovat tu kryptoměnu a ty kryptoměny budeš mít velké množství a ta kryptoměna spadne na nulu nebo bude stát nulu. Což já osobně u bitcoinu jsem přesvědčený, že tohle věc nenastane. A pokud ty jsi hodler, tak pravděpodobně to máš úplně stejně a dlouhodobě věříš v růst a úspěch bitcoinu. Ještě za koho by se možná bojoval je možná Ethereum, ale u bitcoinu jsem si víceméně jistý. Cardano, takovýhle shitcoiny, to bych rozhodně nedoporučoval, protože tam se může stát, že to může vyletět, ale může se stát, že to taky může vyklesat a může to být mrtvola a bude to jenom klesat. A budeš mít hodně Cardano, co s ním, že bude mít hodnotu. Nic. Tak. Takže takhle jsem v jednoduchosti vysvětlil tyhle hodnoty. Max sell, min buy. Min buy ve finále je lepší nastavovat trošku blíž k tomu, k té aktuální ceně, protože pokud máš volný kapitál, tak když by ta cena spadla třeba na 16 000, ty si jednoduše můžeš doplnit, tady dáš 5 000, doplnil si 3 000 kapitálu, tak ty vlastně zvedneš kapitál na 13 000 a máš netka min buy 17 000 a vlastně rozšíří si ten,
ten range směrem dolů, je to úplně v pohodě, protože ty vlastně, čím je to níž, tím vlastně víc akumuluješ toho Bitcoinu, protože ta price unit je v poměru k ceně jakoby větší, to znamená, že akumuluješ víc Bitcoinu. Což při nižších cenách akumulovat víc Bitcoinu je fajn, protože v budoucnu, až Bitcoin bude stát víc, tak se ti to zhodnotí mnohonásobně víc. Takže takhle jsem vysvětlil kalkulačku, ve finále ty stejně co nastavíš, uděláš screenshot a ten screenshot nám pošleš na e-mail. V budoucnu to bude tlačítko, kterým to odešleš, nám to přijde, my se na to koukneme. Pokud to bude v pořádku, bude nám to dávat smysl, tak ti to spustíme, až nám nahraješ svoje API klíče. Další věc, tady třeba například teď portfolio $5,000 a 0,28 Bitcoinu. Ten hodlbot potřebuje jenom zlomky z toho, takže to znamená, že ty bys si z toho portfolia vzal 0,05 Bitcoin nebo 0,1, to by si dal na burzu, zbytek by si nechal mimo. Takhle menší množství Bitcoinu nebo 0,28 je takový střední množství Bitcoinu. Pokud by si samozřejmě měl víc Bitcoinů, tak samozřejmě ten podíl, to, kolik běž na burze, bude rozhodně, nebo kolik běž v trezoru, bude rozhodně víc v trezoru než na té burze, takhle u menší části toho Bitcoinu, to úplně tak není vidět. Ale když teď dáme třeba $50,000, někdo, kdo má třeba 2 bitcoiny, nebo tak teď to vychází 1,6 aktuálně při téhle ceně, teď zvýším ty hodnoty, protože si můžu dovolit, mám větší portfolio, dám tady jenom 1%, takže ještě můžu zvýšit, dám tam třeba 500, znovu 5000, já jsem 500, třeba 500, do $270,000 za bitcoin, já budu odprodávat svých 1,6 bitcoinu. Tam, než se dostanu, můžu být třeba několik let, no pravděpodobně několik let, nebude to následující rok podle mě, ale z každého dvojobchodu vlastně akumuluju 0,00167 bitcoinu, což při aktuální ceně je $5 a když těch obchodů uděláš například 200, těch dvojobchodů za ten měsíc, tak už je to celkem slušný. 200 je spíše lepší hodnota při nějaký lepší volatilitě, ale záleží od volatility z dlouhodobého hlediska. Když se koukneš na backtesty, tady jsou vlastně počet uzavřených transakcí, to jsou ty dvojobchody. Tenhle backtest, to byl backtest Etherea, kde například bylo 10 000 dvojobchodů a je to od 1.1. roku 2021 do 1.1. roku 2023, takže rok 2022 a 2021, takže za 2 roky. Ale tady se můžeš kouknout a můžeš kouknout po jakým procentu, kolik vzniká těch dvojobchodů, aby si mohl cca rozumně predikovat, jaké množství toho bitcoinu by si mohl jakoby naakumulovat. Dobře, to jsme měli teda setup. Ty si uděláš ten setup, ten nám pošleš a ten nám pošleš na ten e-mail. E-mail najdeš v kontaktech a nebo v budoucnu, jak jsem říkal, tebe tlačítko. Dále ty API klíče. Tady budeš mít návod s videem, tebe video návod na to, jak nastavit API klíče na Binance, protože to není úplně easy. A druhá burza je Femex, kterou používáme. Vysvětlím. Burza Femex je dobrá v tom, že když si dáme kalkulačku, tak tady máme zaokrouhlení na 6 desetinných míst. To nabízí burza Femex. Binance zaokrouhluje pouze na 5 desetinných míst. Pokud je velký portfolio, tak to moc nevadí. Ale pokud má někdo jenom 3000 portfolio a chce to nastavit na opravdu na rozumný nastavení, nějaký long term a chce mít rozumný množství obchodů, samozřejmě čím menší procento, tím více obchodů. Mám tady 28 000 a dám tady, řekněme, mám tam 3000, mám třeba 500 bude svůj kapitál ve fiatu, tak nějaký rozumný nastavení je do 164 000. Tam jde o toto hodlbota vždy nastavovat na dlouhodobý horizont, protože v krátkém horizontu ta cena může třeba jenom během půl měsíce jenom padat a v finále to není úplně tak efektivní, jak by to mělo být. Je to efektivní v dlouhodobém horizontu, aby se dovytvořily ty párové objednávky a aby tam byl prostor pro to udělat nějakou tu volatilitu nahoru dolů, většinou po měsíci dvou už je hezký růst, pokles, už je tam vidět, kdy to třeba rostlo, kdy to klesalo, ukážeme si na statistikách. Ale abych to vysvětlil, tak těch 5 desetinných míst způsobuje to, že Binance například zaokrouhluje tak, že máte 0,001 nebo 0 a Binance to vždycky bude zaokrouhlovat tak, že na tom budete trat. Proto je výhoda při tom menším portfoliu, když máte 6 desetinných míst, tak vlastně vy děláte 0,0011, 0,009, jo, příklad tady na té ceně. A v ten moment vy furt jakoby realizujete nějaký zisk v té kryptoměně. Dále poplatek, to je poplatek vlastně na burze. Myslím, že Binance aktuálně má poplatek 0,01%.
Musel jsem se podívat, abych se ujistil, ano, Binance má aktuálně 0,1% poplatek, ale pokud používáte BNB, tak můžete mít 0,075%. Dále záleží, jaké množství obchodujete a jaké množství vlastně na té burze točíte, podle toho máte individuální poplatek. V jednoduchosti ta burza Femex má stejný poplatek, ten základní, taky 0,1%. Takže tam jako není o tolik horší. A je tam velká výhoda pro ty malé portfolia, že tam máte možnost těch 6 desetinných míst a můžete využít toho, že můžete akumulovat kryptoměny i na menším portfoliu. A druhá výhoda Femexu je to, že je to anonymní burza, nebo neanonymní, není tam KYC, na Binance máte KYC, to je zejména vhodné, většina Slováků o to má spíše zájem a je to z důvodu nějaké daňového problému, ale to je čistě na vás, jak vy se rozhodnete. Binance je samozřejmě větší, jistější, tohle menší, ale zase to má určitý výhody. Tohle byla taková kompletní kuchařka, zde vyplníte API klíče a my vám to spustíme, nebo vám případně řekneme, co bychom upravili na tom portfoliu a vše s vámi odkomunikujeme. Tak jo, já doufám, že to nebylo moc dlouhý, ale je to vyčerpávající. Podle tohohle návodu byste by měli být schopný nastavit veškeré nastavení a spustit hodlbota. Ještě se koukneme na statistiky, zde máme grafy, ve statistikách vidíš vlastně, když jsi to spustil, cenu Bitcoinu last action price, což je cena toho aktiva, profit crypto, tady na tom portfoliu je například namnoženo 0,014, což je to moje ukázkové portfolio. Na tom svém portfoliu jsem vlastně viděl 0,015 už skoro, ano, už tam je 15, takže 0,015 Bitcoinu a hodlbot je spoplatněn 15% ze zisku, to znamená můj zisk byl 0,015 bitcoinů, tak z této hodnoty 15% by byl poplatek, neboli fíčko za hodlbota. Je to nastavený tak, aby to bylo ze zisku, takže pokud nic nevyděláte, tak nic nezaplatíte, ale vy vyděláte, protože to je nastavená ta matematika tímhle způsobem. Když se kouknu na moje ukázkové portfolio, tak zde je vlastně, že díky tomu, že jsem namnožil ten Bitcoin navíc, tak jsem snížil svoji průměrnou nákupku. Vše je vysvětleno v tomhle videu, tak se na něj koukni. Tak jo, díky, že jsi to dokoukal až sem, měl bys si mít teda kompletní informace a všechno vysvětlen. Pokud ne, tak mi napiš nebo nás kontaktuj na webu a vidíme se, čau.